Co vidíš na slunci? My vás tady vítáme u dalšího pokračování. No to, jak nevadí? No to vadí. A že bych to semínko sebral. Holala, bude zmínky, jala. Tak. Nějaký bloky nastavení? Jo, mám. Líny. A líny. A líny budeme potřebovat asi jindy. Tady. A na co? No na zahradu, ne? Někdy. Potřebujeme nějak velký dům. Tak. Já tě musím pozorovat, co vůbec děláš, a to ještě mezi tím stavět, což je docela dobrý. Už mám. Já jsem se to spadl. Jak jsem to teď vybouchal. Ježiš, prote. No nevadí. Oh my god. Ovečky, ovečky, pojďte domů. Nepůjdeme, je tu zlý vlk a jedno čuně.